A teď když se ukazuje doprovodně ty prsty v sobě, tak teď začít vám a potom stříhneme a oscilovat. Můžete si to vyzkoušet. Brže. Ta frekvence musí být asi na půl minuty. Je to 30 plus 2, ale tak těch 30 dodatek sekund, jo? Takže a pojďte si to vyzkoušet, je to 4 až 5 cm, až to napísaný tady. Tady to uvidíte, kolik mačkáte. Jo, jestli to vidíte, tak tady je 20, 38 mm a vy to musíte dostat až do 50 mm. Jo, to znamená, je to docela hodně, že se musí dát to až dostane a jestli vidíte, to mělo do zelena. Jo, je to tam zelený? Ne. Tak jo, pojďte. Ne, to je zkusit to zmáčknout. Když to tam musíš to tady musí být na zraka. Ten má páru. Se mu kouří z hlavy. To musí paně nebo z hlavy. Si vyber. Šidleme mu toho ruce. Tak a pojď se. Jo, klidně. Pojď tam, myslím. Ne. To já taky budu. Jo. No takhle, a můžu teď? Jo, tak. Jo. A pak půjdeš si jak rozumím. Jo, až přestane, ještě čekáš. Hezky. A víte, či jde tam ročně do teď. Máte ten zrák, tak to tam teď. Chceš? Jo. Bude ta ruka. Já jsem si beru. Tam má fakt žebra nebo co? Já jsem tak měla zelený. Strážečky. Ty brže. To taky nevím. Jo, 4 kolik tam byla. Ten divný bylo to ani neukázalo se není antický.
Kdyby to na té straně, já nemůžu. Poradně. Takže To